uprostřed července, když jsou teploty přes 30 stupňů, tak se mě kolikrát ani nechce k vodě. Tyhle vedra fakt nemám rád. Dneska to je trošku jiné, protože si vlezu do vody a to je naopak docela příjemný, takhle stát v horkém letním dnu po kolena ve vodě. Chystám si tady dlouhý plavačkový prut. Budu chytat v proudu na řece. Cílovou rybou by měl být jelec jesen, uvidíme, jestli to bude pravda. Je to ryba, která nezbírá potravu vyloženě ze dna, jako třeba cejní nebo kapří. A na tu plavanou by se měl chytat lépe, než kdybych ho zkoušel chytat na položenou s nástrahou u dna. Připravím si návnadu, protože v případech, kdy neměním místo lovu, ale chytám delší dobu na jednom místě, je určitě nějaké krmení vždycky užitečné. Nebudu to dnes nějak komplikovat. Mám tady 4 kg hlíny lepivé a do toho dám 3 pytlíky mražené kukuřice. Je to takové letní krmení, v zimě bych tomu moc nevěřil, ale myslím si, že dneska to bude fungovat. Není tam ani troška žádného krmení, posilovačů, červíků, opravdu jen hlína a kukuřice. Chytám v oblouku řeky, kde největší hloubka je asi v téhle vzdálenosti. Jsou tam necelé 2 metry vody. Tím, že budu chytat z vody, tak s dlouhým prutem se na tuhle vzdálenost v pohodě dostanu. Krásně tam ten splávek můžu vodit. Potom s tím splávkem budu prochytávat hlavně tuhle oblast od toho nakrmeného místa 5-10 metrů po proudu nejčastěji, ale můžu i odklopit naviják, nechat ten splávek odplavat klidně 20 metrů. Uvidím, co bude lepší. Tím, že jsem se posunul od břehu, kde bych mohl taky stát, ale je tady plno porostu, ale že jsem se posunul do vody, tak jsem se přiblížil k těm rybám, na tu kratší vzdálenost se mě ten splávek bude ovládat lépe. Mám tady i víc prostoru kolem sebe a hlavně, jak už jsem říkal, tady v tom vedru dokážu přežít. Asi 5-6 metrů pod tím nakrmeným místem. Takový pomalejší záběr, nebyl jsem si jistý. No, je to porůstev. Já si troufnu zdolávat nebo vylovovat tu rybu rukou. Pokud si nejste jistý, jak to radši nedělejte. I ty pruty dlouhý nemají rády, když se vlasec dostane, no ten vlasec, co míří od špičky dolů, když se dostane blízko k prutu. Musí se jenom zlehka. Porouství tady zrovna moc není, takže jsem překvapený, že jako první ryba, zrovna tahle ryba.
nebo tenhle ten druh ryby. Uvidíme, jestli tady je hejno, nebo to byla náhoda. Jak vidíte, tak i bez toho vonavého krmení, jenom s hlínou a kukuřicí, ten první záběr přišel asi na čtvrté nahození. Není vyloženě potřeba, no a další ryba. Není vyloženě potřeba to lákat nějakou chemií a voňavkama. Ona i ta kukuřice má nějakou svoji přirozenou vůni. Malej cejnek. Musím zatím nedokrmovat, dokud tam ty ryby budou, tak nechám tam jen to úvodní zakrmení. Ono potom je na těch záběrech vidět, že ty ryby se začnou posunovat víc dolů po proudu, což znamená, že to krmení tam už je vyžrané nebo úplně zmizlo. Takže stačí dokrmit, znovu je přilákat na to původní místo a většinou do jednoho, dvou nahození. Zase je na splávku vidět, že tam ty ryby jsou. Ono kolikrát to nemusí být vyloženě záběr, ale nějaké pohyby na tom splávku jsou vidět, které prozradí, že jestli tam ty ryby mám nebo nemám. Další záběr. Zase skalák. Má to hluboko. Si vám obustek. Toho vodění se snažím držet vlasec mezi splávkem a špičkou v celé délce nad vodou. To jsou krásný záběry, pěkně to bude. Protože jakmile si ten vlasec lehne na vodu, tak ten proud u hladiny je o trošičku silnější než potom dole v tom sloupci vody. A začne mě ten splávek po hladině táhnout větší rychlostí perlín. Větší rychlostí, než vlastně je přirozené pro ten pohyb nástrahy. A to se těm rybám nelíbí. Je potřeba vodit to, co nejpodobnější rychlostí, jaká je vlastně dole u dna. Buď to nechat úplně volně splavávat, anebo to i brzdit trošku. Při lovu jesenů, o které mě dneska jde, zatím se teda neukázal žádný, se to nemusí tak dobržďovat, stačí, aby se ten splávek pohyboval přirozeně jenom rychlostí toho proudu. Krásná rybka. Krásný barvy. Ona je tady docela čistá voda. Že ty ryby se pěkně vybarví v tom, než kdyby byla kalná. Nejraději mám, když chytám jenom na takovou vzdálenost, kde nemusím odklápět naviják. Jenom to tak zhoupnu vždycky před sebe. Jako kdybych chytal na bič. Ten naviják tam mám hlavně, když bych potřeboval, teď to ukážu, spouštět to trošku víc po proudu, tak vždycky odklopím, pár metrů tomu pustím. Následuju prutem za splávkem. Samozřejmě potom tam ten naviják je i pro zdolávání nějaké větší ryby. Tímhle způsobem lovu by se dalo chytat třeba i v půlce řeky tady. Je to pak těžší v tom, že toho vlasce ve vzduchu už je víc. Ten splávek si vlastně přitahuju zpátky ke břehu tím, jak vlasec nadzvedávám nad vodu. Je lepší používat hodně tenké vlasce, 14, maximálně 16, aby ten vlasec byl lehký, dal se lehce zvednout nad hladinu. To už je potom vyšší škola plavané. Já jsem v tomhle takový věčný amatér. Nějaký dobrý plavačkář by mi to tady názorněji ukázal. Ale tak aspoň je vidět, že to není až tak těžké, že tady na tu krátkou vzdálenost to není nic složitého. Zase menší skalák. Řekl jsem, že budu chytat jeseny a zatím jsem nechytl ani jednoho teda. To byl záběr, ale bez ryby.
pěkný cejn. Což není moc typická ryba na tenhle způsob lovu. Cejnům se to většinou nelíbí, když ta nástrha takhle je míjí, rychlostní. Radši to mají, sbírají nástrahu nehybnou u dna, nebo jenom velice pomalu, když se plouží po dně. Tady jsem určitě 10-15 cm nad dnem, ta kukuřice kolem nich jenom profrčí. Radši si vemu podběrák, tuhle rybu. Už si netroufnu tím prutem proti proudu přitahovat na tak krátkou vzdálenost k sobě. Půlmetrovej cejn. A plavačku bych ho tady nečekal na feeder. Jich tady chytám tak jedna ku jedné s jesenama, kteří se dneska neukázali ještě. Ale já věřím, že přijdou a že jich bude nejvíc, že to bude nejpočetnější ryba dnes. Zajímavý, že ty ryby to mají docela hluboko sežraný a to bych řekl, že na to polknutí nemají tolik času a přesto to mají hluboko. Abych popsal celou tu sestavu, kterou dneska používám, mám 7-metrový prut, teleskopický, říká se mu bolonéska, je určen na plavanou, 16 vlasec, potom tady mám 3-gramový splávek, mám tady silnější anténku, abych to dobře viděl na tu větší vzdálenost, může se použít i tenčí, když je klidná hladina, je to dobře vidět, potom hlavní zátěž, skoro 3 gramy dohromady, aby to mělo, a potom už jenom jeden malý broček, zhruba v půlce mezi hlavní zátěží a háčkem. Pod tím bročkem je návazec, který mám ze 14 vlasce. Samotný háček mám velikost 12, docela velký háček, který se k té kukuřici, na kterou chytám, hodí. Během první půl hodiny jsem chytil asi 8 ryb ve 4 různých druzích. Je vidět, že se tam ty hejna střídají. Sice záběry furt pokračují, ale myslím si, že bude lepší to trošku přikrmit. I s ohledem na to, že opravdu bych chtěl sem přilákat ty jelce jeseny, kterých tady je nejvíc a jsou i v pěkných velikostech, kolem 45-50 cm, když se podaří. Takže to chci trošku zlomit tím krmením. Zkusím trošku zmenšit hloubku, jestli nechytám až moc u dna, když mě to berou cejni. Jestli ti jeseni nestojí výš ve sloupci. Thank you.
se stalo, že to nebere? No, jsem to zakřikl. Asi nebude malá ryba. Kapřík nebo parma, no, spíš ten kapřík. Na tom dlouhém prutu se každá ryba zdá třikrát větší, teda, takže může být úplně něco malýho. Se trošku bojím, ta ryba se tam tlačí ke kraju a oni tady jsou tady ty trávy, tak jak je přede mnou. To, když se ta ryba zamotá, tak s tím slabým návazcem moc šancí mít nebudu, ale bohužel na tu vzdálenost tu vůbec nedokážu ovládat. Bych ji přinutil, aby se vzdálila od břehu kousek. Ten prout ji vlastně přitiskává ke kraju do té tiší vody. A ještě možnost, že to je něco za hřbet, jak to vlastně proplavává ten splávek nebo ta nástraha proudem, tak to může přejíždět přes ryby, chytne u to za hřbetní ploutev, pak se každá ryba zdá velká. Ale bylo teďka takových 20 minut, kde to opravdu nebralo, tak jsem si říkal, co se děje, až jsem to okomentoval, že to teďka přestalo brát, těsně předtím, než jsem jim zasekl tu rybu. A možná právě proto, že se tam nějaký větší ryby převalovaly, tak vyhnali ty skaláčky, co tam byly předtím. Že předtím nebyl problém, bralo to v podstatě nahod, rychle za sebou ty ryby. Tak byla taková odmlka. Teďka je ryba uprostřed řeky. Chvilku u hladiny, chvilku u dna. On ten proud se nezdál, on je silnej. S tím slabým nářadím ta ryba to dokáže využít. Hlavně je to strašně dlouhá páka na tom dlouhém prutu. Využiju, že ryba trošku v klidu, můžu tam jednou rukou dohodit krmení. Že s tím prutem nechytám tak často, tak se mi to i špatně odhaduje, jak to, co to vůbec může být za rybu, jak je velká, jestli je za hubu nebo za hřbet píchnutá. Já jsem viděl tmavší, vyšší rybu, buď kapr, anebo je to podseklej cejn. A nebo jestli není podseklej, tak je to nějaký hovado. Jsem to nekomentoval předtím, ale jsem znovu zvedl ten ponor, abych se dostal víc ke dnu. Já už ho vidím, je to kapr. A to se těm kapříkům líbí, no. Z toho sloupce někde 20 cm nad dnem si myslím, že by to nevzal. Ono i tohle krmení, tím, že tam nejsou žádný drobečky, ty strouhanky, všechno to leží přitisklý na dno, myslím si, že se to ani po proudu moc daleko neodválí, tak ty ryby jsou spíš nucený sbírat ze dna, než čekat, co jim přinese proud někde výš nad dnem. Takže možná není až takový nesmysl chytat úplně u dna, nepokoušet se těm rybám tu kukuřici předkládat někde v půli vody. Musím využít celou délku podběráku na tuhle rybu. Už se nedá přitáhnout pode mě úplně. Tady v té tiší vodě to zkusím, abych ho netáhl vyloženě proti proudu. Jsem říkal, není to až takový obr. 2,5-3 kg kapřík. Na tom dlouhém biči, na tom dlouhém prutu. Skvělý soupeř. No, radši ho vemu do obou ruk. Tak musím se přiznat, že v kapra jsem tady nedoufal, tohle není dobrý revír na kapry. A určitě ne dobré místo, protože tady v té
relativně mělké vodě v proudu bych na kapry rozhodně nešel. Možná v noci si sem troufnul. A určitě bych nechytal naplavanou s kukuřicí volně plující nad dnem. To není taktika na kapry.